Se zdaj spijo. No, možda gdje bil. Zdaj si gledaš na sobě a zdaj si na začít na nějaký pičoviny? Ne, nic nedělám. Ne? Neděláš nic? Proč máš to triko na sobě? No, to je nový triko. No tak? Proč máš na sobě? Zase něco pouští do světa, ne? Jako pičovinu. Zobečku. Chcete někdo chtat? 10 hodin. Jo.